Tabi. Bolo mi źle. Oj. Czau, czau. Nie, brudno. To co miała pędź, ale... Kety, Ken. Ahoj. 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 Já myslel, že to je na 23 mm, tak to bylo obrácené, nejď, tak jsem to vzal, udělal, znovu to nejď. Co si všiml, říkám, že to má jako, tak to je, já to vím, to je to vyrovnatý, já to vím, modrý jsou luky, ne, ale jsou přece pro luky, ne. Ne, akorát takhle se to vzal. Tady už jsem to nějak zkoušel dorovnat, ale... Co to má? Ale měl jsem dát tady tu míru zase všude. Vypadá to zlatý. Hezký, ne? Co to má, Dukáčku? Pětilky. Lukášku, tak co máš vlasama? Co máš vlasama? Tak teď stává, nebo ne? Jo, takhle. Bedna. Bedna? Proč jí nejde máma pomoc? Ty jo, má bednu, jo. Tak to dáme na bazožná. Tyka jde pro další. Hej, ty to není bedna. Tady, je, tady tu víš, tak já jsem si říkal, to je nahládání. Business, I am.